Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem, s další sérií z Kingdom. Tohle to je ve skutečnosti má druhá, v podstatě vlastně třetí, po těch prvních šesti dílech jsem začal točit další video, které se ovšem z nějakého důvodu, teda to video, to, takhle, to video je v pořádku, ale ta uložená hra jaksi nepřežila z nějakého důvodu. Vůbec nevím proč, teď jsem to zapl, chtěl jsem pokračovat v rozehráté hře a najednou to začalo celý od začátku. Jestli to je kvůli nějakému peči nebo něčemu, nebo se to neuložilo, přitom jsem to ukládal. Nevím, každopádně pojďme se tedy pustit do dalšího dobrodružství tady s naší královnou. Potřebujeme nasbírat peníze, nemáme peníze vůbec žádný. Kámo, lov, ti říkám, musíš lovit. Není tady někde ještě jeden poklad, taková ta truhla, to jsme občas našli. Tady logo Kingdom, to teďka se zbortí. A jsou srnky, tady je obchodník, toho nechceme, tady je tábor až pěkně daleko teda. Dobrý, no, tak budeme muset jít zpátky, kůň je už unaven. No i dobrý, snad něco naloví. Snad něco Jouda naloví, protože potřebujeme ještě aspoň teďka lučišníky nějaký dva. A ještě nějakého stavaře. Zkusíme nahnat trošku ty srnky. Třeba se nějakou trefí a podaří se mu jí skolit. Jedna. A dělej. No ne do vody. Střílej na srnky. No ty seš teda nemehlo. To v tom předchozím. V té předchozí hře teda byli ty lučištíci lepší, daleko lepší, tenhle nemá nic, vůbec nic. Co to je? To je špatný tohle, ale. To je hodně špatný. Máme jeden zlaťák, jediný zlaťák máme. Tady jsou hnedka dva tábory. Což znamená jedno. Nebudeme se moc rozšiřovat doprava příliš, protože bychom si truhla, super, protože bychom si zbourali tábory. No, to je krása. Tady je svatyně lučišníků. Dobrý, hele, nevadí, pojedeme zpátky. Jsme to tak nějak prozkoumali. Tady jsou teda dva tábory a ty budeme muset zachovat tak nějak. Abychom o ně nepřišli. Vlevo je ten tábor poměrně daleko, takže tam se budeme moc rozšířit, postavit tam farmu a takhle. A tady se ještě podívám teda, hele, pojďte hoši. Teď by útočit neměli. Co? Já myslím, že ne. Kdyby to mělo být v klidu. No, teďka ty zajíčci a srnky jdou k našemu, k naší osadě. Teďka, když on neloví. Říkám, dva lučišníky. Tady máme co? Tady máme opevnění, to je dobrý. Máme tady zeď, máme tady věž hnedka u toho. Máme tady další věž, máme tady farmu až tady. Tady máme teda zeď, ale bez věže a věž máme před zdí, což je docela blbý. Což je blbý. Mamma mia. Dá, výborně. Nejsiš takový nemehlo, jak jsem si myslel. Pojďme to trošku tady odlesnit. Tak. Ještě musíte nalovit nějaký zajíčky a tohle z toho. Tady je to taky dobrý. Tady se ještě můžeme rozšířit. Tady postavíme tohle opevnění.
Ježíš, ten toho má, no to jsi dobrý tady napravo. No, tady bylo dost věcí. Půjdeme si koupit ještě ty dva parchanty tady vzadu. Běžte hoši. Z jednoho uděláme stavaře, inženýra, z jednoho uděláme lučišníka. Tak, lučišník. Stavař. Díkec. Hele, kam jdeš? Tady budeš stavět. On se postavíš. A... Otázka je, v jaký fázi je dobrý se začít rozšiřovat to, co to všechno ovlivňuje. Jestli teda to rozšíření, takhle to upgradeování té osady i jaksi zvýší počet těch... Ježišmarja. Zvýší počet těch nepřátel. Nebo jestli to na to nemá nějaký vliv. Těžko říct takhle z hlavy. No, máte peněz jako želez. To je výborný. To postavíme zítra tady. Tak. Má kladivo, ale... Ještě tohle to byste mohli zvládnout, ne? To zvládnete. Tohle z toho. Pak odlesníme a ta farma je teda až tady, to je taky úplně na prd, ta farma je takhle daleko. Co je pak tady? Tady je jenom ta zeď je tady jenom. A tady je věž. A to je blbý, že ta farma je takhle daleko. Je opravdu štve. Dík. Co ty? Máš ještě něco? Už nemáš nic. Zítra, věž tady. A, už jde jeden parchant. Zab ho. Ježíš, kam střílíš? No, ura, ještě druhej. Jak to, že dva? No, trefil se tak nějak, nevím jak, ale trefil se. Dobře. Co tady? Utočili? Asi ne, tady to nevypadá, že by utočili. Pojďte... Už je asi konec toho. Pojďte upgradeovat... ne. Pojďte upgradeovat zdi. No to se... Jak se trefuješ? No proto. Tak, pojď upgradeovat tohle, pojď odstranit tohle. Ale, no vidíš to, dej mi to, naval. Tak, asi upgradeneme rovnou tohle. Tak. Tohlensto. Jo, no. To je zase blbý, protože já moc upgradeuju a zase neudržu stavy lidí, no. Teď to chtělo spíš ještě doplnit nějaký stavy, no. Potřebuji nějaký prašule. Máte někdo prašule, hoši, tady? Jeden. Co ty? Z toho stromu vypadne jeden. Ten jich má a nedal mi, když jsem byl u něj. Jak to, že mi dal štyčka? Tak, musíme jít naverbovat lidi. Jeden, dva. Vezmeme tady ty dva joudy. Běžte, hoši. Navíc stejně nemáme teďka peníze, takže to nevadí. Dobrý, tak to jsme upgradeli. Máme další dva lučišníky. Škoda, že tady někde nevidím stav těch lučišníků, kolik jich mám, kolik mám lučišníků, kolik mám stavařů. To by bylo super, kdyby to bylo vidět jako někde. To by bylo opravdu... Máš něco? Nemáš nic. To by bylo opravdu fajn.
No, příští den asi budeme muset pokácet tohle to všechno a už tady se pokusit udělat tu farmu. Se problém je, že... pitomí, že ty blbouni na té věži nestřílej, že jakmile je na věži, tak jako ho nezajímá, že tady pod ním cupitají dva králíci a že by z nich mohli být zlaťáky nějaký. To ne, to jako nezajímá. Ach jo. Pakáš jedna. Jo, díkec, super. Tady postavíme příští den teda opevnění ještě jedno. Tady... Já mám takový pocit, že ten strom asi nemůžeme pokácet, protože pak by zmizelo tohle, no. A to je pěkně na prd, protože přímo tady na tom je farma. To by bylo krásně blízko, ta farma. No tady zase stejně furt na prd, protože tady je věž a zeď je až tady. Taky na nic. Tady je zeď, teda tady je věž a tady je zeď, tady je druhá zeď. Ale tohle ty brát teďka nebudeme je verbovat, protože už je noc. Já nevím, jestli náhodou nebudou útočit. Tady máme tři lučišníky. A jo, jsi unavený, já vím. Tři lučišníci, dobře. Tady jsou dva. Fajn. A, ok. Ne. A, to bylo těsný. Tak, super. Tady se pokoušeli se proniknout, ale nepodařilo se jim to. Tady ztratili tady dva zlaťák. Jak to, že se tam objevilo zlaťák? Od čeho? To teda netuším. Tak šup. No hurá. Už začínají zase lovit. Dobře. Takže jdeme na to. Věž. Pokácet. To pokácíme, dostaneme se k farmě. Tady naverbujeme dva nový. Tady je další farma, to je taky pěkně daleko. Ten tábor je tady hrozně daleko. Co je tady? Další farma. Portál je až takhle. Jo, tady můžeme upgradeovat. Koupit nebo nekoupit? Ještě ne. Tady je další tábor, ježišmarkeca. Je hrozně daleko, to nebudu kupovat teďka. A tady je stavitelská ta. No mě by zajímalo, ale co dělá ta stavitelská socha? Ten bonus pro ty stavaře, co dělá. Jo, protože... U těch lučišníků to ještě tak nějak jako chápu. Mají třeba, jsou přesnější, mají větší damage nebo něco. Nebo střílej rychlejc, nebo kdo ví co prostě. Ale tak nějak jako člověk chápe, co by mohli dělat, když dostanou nějaký bonus. Co ale ten stavař dělá, když dostane bonus? Staví rychlejc. Což je jako fajn asi, nevím. Ale k čemu zase? Jak by se to dalo využít? Využít by se to dalo, když jste fakt jako zničený už a potřebujete se zase rychle obnovit. Tak to by se dalo jako asi tak nějak. No tady je srnek, kde jsou ty lučišníci? Kde jsou ty lučišníci? To je hrozný. Ne, oni mi odcházej. Dělej. No to je skvělý, to je prostě... Ach jo. Tak. Dva luky, výborně. Tady jsem chtěl postavit tohle. Ne. Peněz máme dost teďka. Super. Asi se budeme moc rozšířit. Fajné.
S tímhle rozšířením člověk dostává ty palisádový zdi automaticky, teď já nevím, jestli to jednou povedlo, ne? Přece to bylo, že jsem je dostal automaticky jako zadarmo. Jsem to zapomněl. Jsme to mohli vyzkoušet, sakryš. Sakryš, sakryš, sakryš. Mohli jsme to vyzkoušet. No, těch se, tady, ale už můžeme postavit pak farmu. Takže příští den farma. Tady další zeď. A lučišníci jsou rozebraní, to je fajn. Jou, už na nás útočej. Výborně. Tak, to bylo easy. Bylo hodně easy. Nikdo další už točit asi nebude. Můžeme postavit kosu. Jednu nebo dvě. Dvě budou lepší. Protože dva farmáři jsou lepší než jeden, že? To se ví. To se přece ví, že dva farmáři jsou lepší než jeden. Dej to sem. Potřebuji peníze na farmu. To by mělo stačit. Pojďme stavět farmu. Pojďme tedy prvé tady postavit zeď. A tady farmu. Tady asi věž. Tady asi věž. I když možná ty věže před tou zdí jsou lepší, protože oni stojí na nich, na těch věžích. Tam na ně nezautočí ty pozemní jednotky, že o těch lítajících, kde mluvím, to je kapitola sama pro sebe. A oni můžou s nás pak střílet. To je pak o dost jednodušší. Běžte hoši, potřebuji vás teďka. Uděláme jednoho stavaře a jednoho lučišníka. Jo, ty máš peněz. Jednoho stavaře, jednoho lučišníka asi. To by tak nějak mělo. Díkec. Ty taky něco máš, nemáš. Jeden lučišník. A unaven. Jeden lučišník, jeden stavař. Dobře. A já bych tu farmu ale hnedka chtěl upgradenout na level 2. No, počkat. Kolik je? Pátý den. Krvavý měsíc. Wow. O sakra. Musíme jít naverbovat lidi. Tady to musíme přestavit. Jak to, že tady jeden? Kde je druhý? Už tady nejsou dva. Hoši, to stihnete. Musíte... Ten je tady. Musíte pelášit. No, jenže já nemám zlaťáky, mám tak 4 zlaťáky. A sakra, už se to blíží. A ty stavaři to nestihnou tam dojít. Dělej, nezastavuj se, běj, utíkej, neumíš utíkat. Vidíš, jak se utíká, takhle se utíká. Jsem tam měl radši nechat tu pitomou zeď v obyčejnou a bylo by to lepší. Dělejte. No, to je krásný, nezastavuj se a běž. Díky. O sakra. Leda, že bych je zdržel. Leda, že bych je zdržel, tady poházel nějaký mince. A oni si je vezmou. Ne, oni to stihli, dobrý. Fuj. Tak to si zase vezmu, ty mince. Děkuji. Tak. Ale schovej se, ty blbče. Jo, krvavý měsíc. No, a neutočili na druhé straně.
osy piš, že útočili na druhé straně. A sakra. To není dobrý. Já utíkej, utíkej. Aha. Musíme rychle postavit nový lučišníky. Běžte si pro luky. Zapte už je. Nemehla. No, hurá. No, to je teda zase něco. Ještě někdo? Ještě někoho tady? Ne, dobrý, to je asi všechno. A ty kosy jsme přišli nebo nepřišli? Asi nepřišli, že jo? Ne, ne, nemáme tady. Jak to střílíš? Hej to sem. Jsme těžce bez peněz zase. Což znamená... Farma musí počkat a potřebujeme lučišníky. Kolik máme stavařů? Jeden. Tady je jeden farmář, a kde je ten druhej? Tady je další stavitel. Jednoho farmáře mi sejmuli. Hmm. Ham, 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 ham. To je blbé. Nemá nikdo, nikdo nemá peníze. To je taky super. To je paráda, hele. To jsem si vždycky přál. No, nachýlil se opět čas s koncem epizody. Jako nevypadá to nějak extra zle, ale nevypadá to úplně nějak nádherně zatím. Takže uvidíme, jak se to vyvrbí, jak to všechno dopadne a jak odoláme a jak se ubráníme. Protože tady bychom postavili, to postavíme příští den a postavíme to i v příští epizodě, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video s Kingdom a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.